povídáme si o dřevě a děti dělají z pilin bábovičky. A jsme úplně překvapeni, jak se nám to krásně daří. To jsme nečekali. No, Paťo, krása, krása. Kouknu, kouknu. Ty tady máš celý oběd, člověče pilinový. Potom vystřídejte se, Karolínko, i Klárce. Co pak? Koukám. To je úplná hora. Krásně, to jsme nečekali. To jsme nečekali, jak se nám to povede. Víš, tady děti lepí skřítka dřevouška, dřevěných korálků. Z čeho ještě lepíme? Pilin a spárátek. Monička se Šárkou tady pracují. Takhle vypadá. Ten je teda krásně chlupatý celý. To je úplně lesní skřítek, lesní muž. A tady zkoušíme pracovat s kladívky. No, Davidko, hezky, ale musíš zatlout hřebíček. Filipku, ukáž, jak se ti to daří. Máš tam ještě místečko, ještě se ti tam něco vejde? No. Jo, vidím, vidím. Patrik to má krásné. Výborně, trefit na hřebíček a ne do prstíku. Výborně a krásně pracuje i Adriánka. Děti jsou u vysokého stolu, tak ty jsi pomohla, ty jsi sedla na patičky. Jde ti to tahle práce, Aďo? Jde ti to? Ano. Tak podíváme se, jak se Adriánka trefí. Herunko, trefuješ se? Kladívské, musíš ty hřebíček vzít, pokud nedosáhneš, poprosi kamaráda, ano? No teda. Ukaž, já to natočím, jak klepeš. Ale vážně máš trefu. Jenom ten hřebíček nechce poslechnout. A Davidka to naučíme ještě. Filipku, zkus to Davidkovi ukázat. Provleč mu ten hřebíček tou dírkou. Filipe, řekni Davidku, tady si dej hřebíček. A teď můžeš. Filipe, ty jsi hodný, děkuju. Tak, a Davidkovi se více líbí. Výborně, krásně si mu to řekl. To jsou teda pilinové hody, bábovičkové. Natálka si jde pro další nádobičko. A to je krásné. Taky povedla se. Teda. A potom si budeme hrát asi na zemi, protože máme pěkné smetiště, ale to se dalo čekat. To nám nevadí. Sladkosti. Zase se to povedlo. Jejda! Taky se ti to povedlo, nebo se vyvrátila? Nepovedlo, ale to nám nevadí, že ne? Vysypejte zpátky do krabice. Už vám došli? Ty a neolizuj si ty prsty, člověče. Vypadá, jako by si na těch pilinách pochutnávala. Tady jsme ještě smírkovali kolečka. Teď už pracujeme tady u stolečku. Potřebujete piliny? Lucinko, tak naber dětem piliny, ano? Naber do mističky a podej to tady holčičkám a Dominikovi. Moc šikovné děti. A jak se krásně učí jeden od druhého. Hezky mu to ukazuješ, Verunku. Hezky. Musíš koukat na práci, ne na mě. Zkuste, děti, zkuste a třeba domeček. Patriku, ty by si to mohl zvládnout. Najít kostku, najít křížku, dělat domeček. Tak takhle to vypadá.
8. listopadu 2010.